Tak a omrkneme další včelstvíčko. Uvidíme, jestli budu otáčet nebo nebudu otáčet. Koukám, že tohle asi vypadá, že už krásně taky ploduje v horním. Tak, podíváme se, jaký máme stavební na boku. Jestli bude potřeba vložit, vyměnit nebo nechat. Jo, ten zalepený. No jo. Tak. No tak určitě vyměním za stavební, protože tam byla postavená celá mezistěna. Tak, zásoby, super. Taky zásoby, což je dobře. Zásoby. To vypadá, že taky plodujou dole. Takže taky bych neotáčel, nechal bych. Uvidím. Tak, tady už jsou mostky, takže si myslím, že matka se rozplodovala i tady. Ale už teď vím, že asi nástavek otáčet nebudu. Nechám to v tom pořadí, jak je, jenom udělám dole ten navíc daný medník taky. A ano, matka rozplodovaná tady. Nádherně už. A tady je. Tady je taky matička. Jak vyšitá, krásná matička. Překrásná matička. Řekl bych spíš, než krásná. Takže dodáme pěkně tak, jak byla. Mrkneme se dál. Nádhera. Nádhera. Opravdu nádhera. Asi to musím tady odložit. Takže spokojenost největší teda. Spokojenost největší, protože to znamená, že se roztáhla ze spoda, si ten spodní teď zkontroluji ještě, ale myslím si, že jo. Mostky tam jsou postaveny pořádný. Teda. No i tady tu krajní, sice je to takový polopostavený, ale udělám, protože dám stavební, jo, při takových síle těch včel už si myslím, že je nejvyšší čas jim dát možnost nějakou, protože ta snužka pak může přijít rychle, jak vykvete. Díval jsem se, že tady poblíž mám řepku, takže teď je tak v půlce tady na Vysočině a určitě nevykvete během týdne, no ale aby člověk na to byl připravený. Co udělám, tak jak jsem měl ten na kraju, tu postavenou mezi stěnu krásně, tak já mu vložím tady mezi ty plodový, jak se ta matka posunula nahoru, tady jsem uviděl, tady nevidím, tak tamhle je, tak aby zaplodovala i tady ten, tady je, krása. Tak a na kraji doplním zase místo toho stavební, tak aby měli zásoby, tady mají možnost stavby. A tenhle nechám tak, jak je. Taky. Šup a semka jim vložím stavební rámek. Tak, tady. Upadla mezi stěna, ale drží tam na drátkách, tak je to dobrý. No, jdu se podívat do toho spodního. Tak, holky, stáhněte se. Vypadá, že mají ještě i do zásob, což je dobře. Tak. Plodu tam měli celkem dost. Matka rozplodovaná. Tak tady uklidíme losk. Tak, tady je stavební, který budu moc nechat, protože koukám, že je opravdu stavební. Malinko jsem rozklížil, jak to zalepení. Tak je to dobrý. A omrkneme zásobní, zásobní. Tady tenhle je taky zásobní. Tady mají pil. Tady bych hádal plot, že bude. A je tam plot, výborně. Tady taky. Výborně, krásně zaplodováno. Mají holky. Jo, tady taky. Paráda.
Takže plodu je dost na to, jaká byla zima. A i ty silné včelky to dávaly krásně. Stavebně je dobrý, nechám ho tak, jak je, tenhle ten. A udělám stejný postup jako těch včel minule. Jednoduše jenom udělám ten medník malej, co je daný dole teďka přes zimu, který vybírali. Vrátím ten stavební rámek. Podobu jim nechám tak, jak mají, protože se rozplodovala sama i do druhého, čili je v obou nástavcích je plod a to je pro mě důležitý. Mostky postavijou nový. Tak. Myslím, že ten vosko se očistil, aby se mi dopracoval. No. Takže jsem jim udělal ten medník dole, nástavky zůstaly tak, jak byly. Doplněny byly stavební rámky, matka rozplodovaná na obou, tak je to dobrý. Vložím pouze mateři mřížku. Tak. A dám nahoru ten medník, co byl dole. Tady se taky nebojím, že síla včel je dostatečná, takže se nebojím, že bych je nějak podtrhl. To si rozhodně nemyslím. Navíc tady na Vysočině je víc možností sběru. Není to tady jak v Brně, čili 100% nebo se očistit ještě víc. Čili se jsou jisté, že tady jak počasí dovolí, tak mají vždycky co nosit. To je nevýhoda Brna, že tam ne. Tam je to takový hladovější, ale tady si jsou jisté, že holky donesou. Stromy začínají kvést. Kvete tady to hodně teď. Jenom to počasí jim tady vadilo. A to už je teďka taky celkem dobrý teplotně, takže a nemá být zase tak už extrémní zimy. Navíc zásoby tady mají. Takže včelky se rozjedou krásně. Tak co se týká toho medníku, tak je vybraný samozřejmě do mrtě, do sucha tady. Takže ten si vybrali. Nechám být medník. Jinak ptáte se mě dost, když do medníku nemáte souše, tak co dělat? No, to je jednoduchý, prostě dejte tam mezi stěny a postupně, jak včely zesílijou dole, tak vlastně prohazujte, nazabrujte, dejte jednu souš ze spoda, mezi stěnu, jednu souš ze spoda, mezi stěnu a dolů zase mezi stěny. Takže oni budou dole, si to dostaví velice rychle. No a v medníku postupně takhle nahradíte vlastně z toho plodiště, ale samozřejmě stojí to nějaký med, že jo? Protože když nemáte souše, tak oni jak stavijou, tak tu energii, ten přínos a ten med investují do té stavby. No ale nic jiného se nedá dělat, pokud nemáte souše, tak takovýmhle způsobem. Když tam dáte medník jenom čistě s mezistěnama zatavenýma, tak to taky asi při velké snužce postavijou, ale bude jim trvat díl, než se tam přesunou, proto tam je potřeba aspoň nějaká souš, abyste je nalákali. Že tam nemůžete nalákat přes mateří mřížku, pokud s ní včelaříte, tak já moje zkušenost je taková, že jednoduše tam dám třeba rámek s uzavřeným plodem. Nikdy neotevřeným, jo? Protože samozřejmě tam by mohli narazit matečník, obzvlášť tady v tom květnu, v té době rojivosti. Takže zavřeným a tím je tam velmi jednoduše nalákáte do toho medníku.